Takže den, dámy a pánové, u mikrofonu Michal Sed a já vás vítám u dalšího dílu na hru XCOM Unknown. Už je to, myslím, je 28. díl. Že jo? Asi jo. A co jsem měl v minulém díle, já už se na ně vzpomínám. Jo, už jim. Zkoušel jsme ty nový armory. Ten Ghost Armor, Archangel Armor a tak. Zjistil jsme, že ten Ghost, neskutečně předražený Ghost Armor, je úplně na prd. Aspoň teda pro moje účely. Je úplně na houby. Ten Archangel, ten si nechám. No, jsem právě dobrý. Ale ten s tím už jsem měl zkušenosti z dřívejška, to už jsem jako věděl, tak to funguje a používal jsem ho normálně. Takže asi tak. A v dnešním díle rozjedeme tak pekelný plán, že i na tom ten satan by to nemyslel. A ten plán zní... Já jsem ho zapomněl. Kurpe, čelme, včera, vzpomenu. Jo, už vzpomínám. Jo, jenom to chce všechny démony. Máme je všude krom, Brazílie. No, přesně Brazílie. Což je naše stanoviště, to je docela fail, jakože jsme tady nemáme, on to nevadí. Za 11 dní bude hotovej. Přesně, ale to tady má, to až později, teď tady nám když té rado domyslí, takže ani půjdem. Nevidím důvod se zdržovat. Našla mi řeč. Co tady mám, koho tady mám, jo? Mě, myslím, že všechno dobrý, tohle ne, to je sračka, jsme viděli minulý díl, no, možná jsem mohl něco chytit, ale to, ten, chytting plating, ten bych už jako fakt chtěl, jenže tady, jsou ty podělaný krystaly, to je naprosto nedostatkový zboží, já mám nedostatek mrtvol krystalidů, what the fuck, a tohle teror mise, takže tam možná nějací mohli být, aspoň na jeden by tam možná něco bylo, že Fergus, no, bohužel, ještě Gluxy, no, nechcípanej a, asi půjdeme na to. Jsem se už je zapomněl. Já jsem to tak strašně zapomněl. A to vím, ale nejsem si jistý co. Takže tak, jsou dost na to, aby jsem to nějak dal. Doufám. Takže nebude se k to pod spíš, doufám. Pojďte se k to bojí, no. A tam, on tam asi bude, protože jsem si tak nějak trošičku vzpomněl, že jsme se to pada viděli jenom v tom special UFO. Ale od té doby se neukázal. Loading load, jo. Nějak se to pod ten obrovský dvounohý robot, kdybyste to náhodou zapomněli. Dobrá. To jsem já, že já půjdu sem. No, to je přesně on, ty vole. Čumte. No drony, jaké mám šanci? A teď na to, na toho. Tu obrovskou krávu, ale to snad není ani pravda. Tref to prosím tebe, děkuji mnohokrát. On když mu jazný drony měl si jim moc, protože oni přece jenom ho dokážou léčit. To prostě, co to je? Já věděl, proč jsem dal ty plazmový bouchač, já jsem tak strašně věděl. Ale jen to úplně na hovno. Tak já si mu nějakou tu dronu. Tím ji si zkazím. Doufejme. Já ti ho nejdřív přehodím, aby jsem to už potom nezapomněl. Dobrý. Sole, všichni tam prosím tě raketu. Já se s ním musel, než to se jmé civilisty, do prdele. Prvý civilisti, už zase. Dobře, každopádně využiju tenhle ten krám. Určitě, takže... Zleď k oblakům. A ještě dál, a hoď sem ten, nemůžu už střílet, takže... To až příští kolo. Nikdo tam není, jsem taky trošku pokládal. Spíš jsem to trošku doufal. To by bylo celá průser, tam něco bylo. Super. 65, střílej. Výborně! A... Ne, ten telefon Virvus, to je zdi. Takže jo. Ty vole, tak jo, jsem zpátky. Opět ty vole. Tradice s telefonem, to vážně jako. Zkus to. Aspoň bude ten hod, no to dál 100%, ale... No teď.
Fergus, no jeho, rozhodně ani nevidí. Je, to jsou tam, heavy float. Ne. Je nenávidím. Oba dva, jo. Jsou tady. A nebo prostě oči jsem to rád. Protože nejsem v téhle situaci. Podívaný sekto, pojď. To jsou nejhorší animáci. Věřte, to mi nikdo nenamluví. Nejmluví teda. V prděli, vole, snajpere. Kurva, jo, tohle. Toho ne, toho... Ty ho nevidíš, jo? Ty ho jako fakt se... Nenad bych viděl, jestli tam ty sviňáky, ale evidentně budu muset. Tak co? Problém mín. Máš in the zone? Prosím tě, máš in the zone? Jo. Máš in the zone, ničeho zdrhl, no nevadí, aspoň si myšlu dronu. No, že to vadí, ale tak co? Co už neděláme? Super, jsem ještě někam v záloze, ještě možná mi budeš ještě trošku hodit. Ty bys prosím tě víc dopředu. A on má vlastně overwatch, ten automatický, samozřejmě. Tady dáváme mimochodem neskutečný perdy. To ví přece každý, že má automatický overwatch. Vůbec. No tak dá Fergus doplatil málem. Pokud si dobře vzpomínám. Super, vole, super. To lepší být fakt nemůže. Jo, on ho trefil, já jsem chtěl jenom ten holtáč jedným, ale on ho trefil. Super. 8! On mu dal vážně 18 damage. Teď? Teď, když je mu to už úplně na hovn. Nevím, každopádně já se vyléčím. Výborně. Možná ještě, no to má dost hápek, ale i tak bych možná potom měl vyléčit toho roba. Tyjo, prosím tě, sejmi. To sku... Fergusy! Teď vážně nemám návod na tyhle serpeninky. Tvoje. Ještě děláš pořád, tak jo. Teď rob. Robe, zkus to trefit. Výborně. Blahopřeji, jsme na tebe splé. To jsem děti aspoň zaleď. Sem. No tak a... Ať jde odsaď. Ženská. No jasně, to by se mi bylo úplně jasný. Tohle použije. Div, že nezabil toho civilistu. Ho, výborně. Rob zasahuje, tak o tom vždycky ohrávaš vy svině. Ani doskytal. Sakra. To mě pověstník teda nepřidá. Tady to auto hoří. A robot! Ale roboté. Ne. To je typický. Výborně. Što u mě. Takže. Si prosím tě přebij a neseru už. Teda, no to je jedno. Tak výborně, obral jsem osvobodil, teď ještě... No tady ještě, no už nevím. Ostatní se jde schovaní.
Jako vždycky ostatně. A tamhle někdo. Tak jo, Fergus. Fergusy. Prosím tě. Zkus si ten svůj, já nevím, zaměřovač nějak nastavit, nebo já fakt nevím co, tu optiku, protože... už úplně levej, a nevím jestli to optiku, nebo tím, že jsi prostě blbej. S tím, že je prostě blbej. Bože, nebo to skytal, předpokládám. Ne. Ale až tři heavy floutři, to je mírně řečeno špatné. Ty svině jsou poměrně silný. Dobrý, robot je úplně v prdeli. Ten jako toho nemá nějak jako vyléčit. Předpokládám, že asi lékárnička bude úplně na houby. Tak ok. Sej mi tohle. On to zkus. Výborně. Teda nesej mu zo, ale jsem se trefil. Což je víc, než někteří udělají. Že jo, Fergusy! Že se vůbec rozčivuju. Dobrý. Rob půjde sem. Sem poběží. Pevně doufám, že tam nejde nějakou jinou, vlastně, že tam nejde nějakou jinou svíňárnu, to je plně jasný. A úplně čuch na tu svíň. Ach jo. Takže, Fergusy, jo, zkus sejmout. No ty on to trefil! To nemůžu úplně uvěřit. Že on i dokonce něco trefil. A ty zkus trefit, prosím tě, jeho. No. Trefil jsi ho, no. Ale nezabil, takže se to vždycky vůbec nepočítá. No, minul, skvělý. To je ještě skvělejší. Super, já ho nevidím. Skvělý. Já solo ho nevidí, ale... No, tak aspoň, že jde po civilistech. To znělo krutě, ale... Já vím, no, ale jako... Takže jo. Skvělý, robot je může osvobodizovat. Ne, jo. Podívu jo. To bylo snadný. Jak dlouho nám to trvalo? 13 minut. Tak půl, no. To je dobrý, to bylo rychlý. Na teror misi jako hodně rychlý, bych řekl. No, lighting bude se 4 dny opravovat. Pochopitelně, jsem to napěknu na nakládačku, ale jsem si myslel, že jich cípne, ale... Ustál to robutek. Než kulíček, takže... Jo, panika je úplně v pohodě. Už bychom teoreticky mohli jen to poslední misi. Ano, mohli, ale... Jak jsem říkal, já chci ty lepší raketomety. Moment, ne. Než na to zapomenu. No tady taky nemáme nic náhodou postavit. Já už technicky nic moc jako nepotřebuju. No, ušetřili jsme celý jedno patro. Obecně jako, nějak se mi podezřelo dařilo, jestli podíváme na ztráty. Se mi hodně podezřelo dařilo, už ne ztráty. Se mi hodně podezřelo dařilo, jenom 3. Smrti, z toho 2 byly nováčci, jeden byl teda fakt dobrý, nováček, 3 kill z jednu misi, no. Potom ten Číňan, no, to byla největší asi ztráta, 11 misí, 15 killů, ale... Jinak... Fakt dobrý, no. Fakt mi to jako vyšlo, co já mám rozehranou svou druhou, jako, takový svůj boční save, který natáčím, taky na normální obtížnost, tak tam teda, tam už mi umřelo víc vojáků, než je možná zdraví, takže... Mindshield, tohle absolutně není co, já to si myslím, že jednou zkoušel, ale nejsem absolutně k čemu jako. No je, pochopitelně. Ne, Mindshield vypadá dobře, ale asi ne. Co tady nepotřebuju, no nic nepotřebuju, takže... Super, počkáme, až si udělat ten Firestorm. Hmm.
Máme severní. Jo, máme tam demona s plazmou. Já to UFO nechám. Z jednoho specifického důvodu. Protože, sice nám to pokazí průměr, ale máme tam už tou šanci, už to bylo to paniku. Jo no. Mám teď jistou šanci, že sem přiletí to super UFO, jak jsem o něm mluvil. Který nám bude chtít sestřelit satelit. A já mu tomu pochopitelně zabráním, sestřelím ho, no a potom to. Potom tady doufám, že to tak bude. No, Bčko jsem kvůli tomu dostal. Borně, Firestorm. Démon a já jsem... Ne, nechopil to, že... Ty si to oddělej. Výborně. Hangár a... To přidělej, tak výborně. A to můžem vymazat. Super. Tak nic. No. V moři někde. Tak já tohle zkusím ignorovat. Ne, já to chci ignorovat. Možná přijdeme o to. No jasně. A mi to stojí. Jo. Jo. Uvozovkách jo, doufám, že to teď dám. To je pokud nejsou úplně v prdeli. Víš, že Mexiko je v prdeli. Ty vole, já jsem to neměl. Jo! Jo! Dal jsem to! Tady to vidíte. Přesně tak. To super UFO. 23. Eterál, Muton Elite, Muton Berserker, Muton, Heavy Floater, Sectop, Sectoid, Christ... Tam nebude Sectopod? To je dobrý. Ale i tak... Tohle bude drsný, jako. Mexiko nejspíš spanikaří, no, to je asi... Možná když tam teď půjdem, tak asi... Heleme se. Ubylo to, výborně. Takže já tam teď půjdu. Teda asi, ale nevím, asi to neudělám dnešním dílem, spíš to musel rozdělit. Doufám, že tým je připravený, protože tohle teda to bude mise. To bude mise ze všechny prachy, ale ty raketomety chci a chci vám to taky ukázat. Tuhle misi, protože to jsem ještě nikoho neviděl, že by to dělal, takže jdem na to. Teď. Ferguson si to nezase, když by to potřeboval, tak já dám ten Hitting Plating asi spíš se sobě. Takže Fergusovi. To je jako jim taky dost dopředu, takže já si myslím, že jako jo, no. No myslím, že jako Fergus se s tím z toho obejde. Tak, všichni připraveni? Tohle bude mise vašeho, mohám, že nám to připravený medkity, protože to bude naše jediné léčení po celou tu dobu. No a jdem na to. No, tady jako někde v moři, jako nevím kde, a dobrý. Co to plave? No, vidíte. Už jenom z toho obrázku je asi jasný, že tohle nebude jen tak. Víš, že tam mohli být civilisti, jako to pochybuju. Těm zaprvé nikdy nemůžou být, to jako nevím, už tam vůbec říkám, jsem tam jenom teda... Na jedné mapě jsem tam viděl auto, ale tak všechno. No a tady rovnou přistáváme na to UFO, vidíte to. Je šílený. Nějaký obrovský bitevní křík. Nevím, jak jsme sem vletěli. Jestli jsme vevnitř, nebo tohle je nějaký venek, těžko říci. Každopádně. Jdeme.
Není důvod se zdržovat. Víc připravení už být nemůžeme. Jako jo, mohli bychom činit přijetské schopnosti, jenže to už jaksi... Nebylo nám ho z hůry dáno. To je jenom Solovi. Teď tak říkám, že je docela ironický, že Sol je žít. No to je... To je jedno. Já oficiálně jsem nic neřekl. Tak jo, snad bude sem. Dopředu jak největší boss samozřejmě, tak. A robot semka. Samozřejmě jako ještě větší boss. Pak to tu máme. Jo, to je strašně debilně rozpoložená mapa. Pojďme jako rovnou. Ten rozhlídnu a už vidím, že není moc jako kde se kryt. Asi něco jako plný kryt, s tím se asi můžu rozloučit. Pokládám. No to asi nemáš jako moc kam hodit. Tak jsem se přek... Klik. No nevadí, já to přece tak tak nepotřebuju ty skenery, to je spíš takové jako... Zatím nic. Zatím. Tady to normálně hoří. Tak už jsme se střelili, no ale ty vole. No s tou úplnou husinu, já úplně nesnáším tu ten mapy. XCOMu vždycky úplně. Z toho nerva, že něco stane. Že on se jako většinou stane. O to bolí. Všechny. Jedné opony. No i když. To záleží, jak mi to jde. Mi to většinou jde. Nechci se jak chlubit. To z toho opravdu nestihnem. Tím jsem si docela jako festistej. V každém případě... Tohle byla se ta taktická chyba, jako hodně taktická chyba, ale... To jsem spíš už uspoledal, že mnou nebude. Dobrý a vyšlo mi to. Podestřele, to už nikdy nic nevíde. To je ale hodně podestřelý. A pak, že tady nebude! Já jsem ho přelíl asi. Je to přišlo divný, že tady nebude. To přišlo fest divný. Podle, oficiálně vyhlašuju válku těmhle s tím sviním. Přerostlejím! Ne. Ještě tomu vyžranej. Nevím teda, že se může robot vyžrat. No, jestli může vyžrat i slepice, tak asi všechno, ale... Nemám ufony rád. To říkám brzo, co? No. Jak tam nahoře. Dobře, a problém míň. Taky okryt míň, tady vidíte, no. To
Tak fajn, otevři to. A prosím, to není bubák. Ne, je tam Muton. Pověste, jaký tam rozdíl. Se obojí dětské, jak se obojím já. Sakra. Nic. Nevadí. Se zabije. No, dva trefil. Tak robe. Uděláme to vždycky po staru. Brakovnici. A nebo slůvkem nic nevidím. Taky dobrý. To je taky hodně starý. Stará výmluva. Výborně. Jenom mu to už nebude dělat problémy. Pouze změní na zombie a to už bych ho pak skončil. Výborně, vidíš ho. Teď už ho jenom zhypnotizuju, nebo... No dej, a když ho zhypnotizuju ho, to by moc nám mohlo hodit. Takovýhle macek. Tak nic, no! Tak sorry, že jsem něco... Čemu tě vůbec mám ty schopnosti, vole? To je úplně na hovno. Ale úplně. No, ten pro změnu ani nevidí, taky dobrý, hele, jak ho můžeš takhle nevidět? Už ti roboti jsou slepí. Jak to vyrábí? No tak Fergus, já se nemusím obtěžovat asi, ale... Neskoušej to. Ne. Ne prostě, já na to seru. Prostě to nejde. Proč ho tady vůbec mám, za co tě platím? Za ty slůvka. Prosím tě, já ho sice vidím, jako jo, mám úplně namířený, úplně bomba, skvělá, taky úhel ke střílení, ale i tak, jako... Prostě... Venku, vlastně mě se nějak ta hlaveň zvohla, chápeš, a jako střelil to úplně kam jinak. To dělal puškou prostě. Špatná čínská výroba, co byste nějak chtěli, že jo, po mně potom. No ne, já ho zastřelím, ale já ho fakt seriózně zastřelím. A jako se jmenuje, má přezdívku Gluxy, tak zastřelím Gluxy, jo, prostě. No super, to je ještě lepší, vole, to je jako dost vážně zabil, to mě vážně potěšilo, díky moc. Kámo, je to toho skara. Zabij ho! Děkuji. Mnohokrát. Měl jsi mi velkou radost, že medaily. No, když tam medaily došly, ale tak. Co? To víte, čínská výroba. Na to nikdy není spolech, tak jo, pojďme sem nahoru. Kdy uvidím super dronu, tu zastřelím super dronu, výborně, super drona už není. Někdo ne, nebo no. Můžu udělat ten zvuk nepříjemný, no nevadí. V každém případě. To je z toho tryská. To vypadá nějak všelijak. A je to zelený, že by tady ment něco kuchtil? Se mi nezdá. To mi něco smrdí. Smrdí to jakože fest. Dobře, takže... Fergusy. Pomlčka leváku, pomlčka Gluxy, pomlčka já nevím co ještě. Debile, ale... Blíží prosím tě zemka. Děkuju. Může poslouchat. Na slovo jak zajíček. Či pejsek. Kotička, nevím jak to máte vycvičený vy, ale já mám teda upřímně králička, takže co? Co to kurva?